V hlavním městě je potřeba zajistit lepší zachytávání dešťové vody. Její odvádění do kanalizace může způsobovat problémy, zejména v případě intenzivních srážek. Dochází vlastně k odlehčování té kanalizace a potom odtoku odpadní vody zředěné tou dešťovou vodou do vodních toků. A další věc je potom, že samozřejmě není úplně racionální vypouštět dešťovou vodu v období sucha, kdy můžeme spotřebovat na jiné účely. Vodu jde zachytávat několika způsoby, buď z nepropustných povrchů, tedy ze střech, silnic či parkovišť, anebo pomocí podzemních nádob. Se prostě ta dešťová voda chytá a skladuje se v nějakých rezervoárech, které můžou být buď podzemní třeba nádrže, anebo to můžou být povrchové nádrže, různá jezírka, mokřady a tak dále. Zadrženou vodu jde pak následně znovu využít, a to třeba k zalévání městské zeleně, která se velmi významně podílí na zlepšování klimatu. Ta vegetace výparem vlastně dokáže velice podstatným způsobem ovlivňovat lokální teploty, jo, že to může být až v řádu stupňů, jo, takže vysazením třeba stromořadí do nějaké frekventované ulice můžeme vlastně snížit klima. Další pozitivní vliv té zelené infrastruktury je i to, že zlepšuje kvalitu ovzduší. Hlavní město se proto snaží zřizovat nové zelené plochy a zároveň pečovat i o ty stávající. Nám se podařilo za poslední 2 roky, 3 roky vysadit několik set stromů a zároveň se staráme, máme kvalitější prořezy těch stávajících stromů kolem právě kolem silnic, chodníků a podobně. Magistrát začal s výsadbou stromů na Dívčích hradech v Praze 5. Letos by měl být dokončen les v Panenkách. Nový les má také vzniknout například v Satalicích. Lucie Sinková, Televize Praha.